diváci, vítáme vás u našeho speciálního vánočního zpravodajství. Pořadem vás bude provázet Šárka Vlková a Milan Fritz. 5. prosince proběhl na naší škole Velký mikulášský den. Dopoledne jsme navštívili firmu Pushman and Wakefield, abychom rozdělili na dílku. Nevěříte? Tak se podívejte s námi.
Den byl plný her, tradičních zvyků a soutěží. Čtvrtou a poslední svíci na adventní věnci zapálili studenti střední školy. Nakonec každý našel pod stromečkem i nějaký ten malý dáreček. Thank you.